Ahoj, já zdravím všechny diváky a čtenáře serveru mobilenet.cz u dalšího videostopu z Berlína. My se právě nacházíme na stánku Asusu v Berlíně a já v ruce držím nový Memopad 8, to znamená nový celkem tedy malý tablet s 8,5 úhlopříčkou, který tedy bude patřit do té levnější kategorie Memopadu. Pojďme se na něj tedy konkrétně podívat. A nyní už se díváme na obě barvné varianty, které budou dostupné u Memopadu 8. Jedná se tady o černou a bílou variantu. Pojďme se na ně možná podívat jako první zezadu, protože to je hlavní rozdíl mezi nimi. Ačkoliv tedy ty přední strany na obou tabletech jsou lesklé, tak vidíte, že v těch takto mezi se těmi barvami liší. Vidíte, že ta černá nebo taková ta tmavší varianta je právě pěkně matná, je z takového měkčeného plastového materiálu, když to naopak ta bílá tady na pravé straně je potom opravdu z běžného lesklého plastu, který bych odhadoval, že podobně jako například Memopad 7 se za chvíli možná poškrábe. Záleží na vás, co se vám bude více líbit. Každopádně se rozhodně určitě shodeme na tom, že právě ta matnější tmavá varianta bude přece jenom praktičtější, ať už tedy co se týče odolnosti, tak také samozřejmě co se týče ulpívání otisku prstů. Na druhou stranu na té bílé variantě to asi zase tak až hodně vidět nebude, takže to nebude tak výrazný problém. Pojďme se ale vrátit na tu hlavní přední stranu. Tady máme tedy, jak už jsem zmiňoval, 8-palcový displej, který nabízí běžné HD rozlišení, to znamená 1200 na výšku na 800 bodů na šířku. Jedná se o IPS zobrazovač. Bohužel tady ta jeho kvalita není nějak extra brilantní, když se podíváme například na pozorovací úhly, tak to není až zase tak skvělé, ale asi se nedá říci, že vzhledem tedy k pravděpodobné cenové úrovni tohoto tabletu by to bylo nějak extra špatné. Každopádně se nejedná prostě o úplně špičkový displej. Když se potom zaměříme na další prvky, na displeji máme potom přední kamerku pro videohovory. Na displeji vidíte, že máme potom rovnou integrovaná i hlavní ovládací tlačítka, tady kromě těch klasických androidových šipka zpět, domeček a multitasking, tady máme i další tlačítko po vzoru dalších Asus tabletů, které nám vyvolává takovéto různé mini aplikace. Když se ještě potom opět vrátíme na ta záda, tady si můžete všimnout, že je i základní kamerka, ta má rozlišení 5 megapixelů, natáčí video v rozlišení 720p, takže vám poslouží pro takové ty úplně základní fotografie, případně tady asi hlavně pro nějaké to naskenování QR kódu nebo vyfocení dokumentu. Pojďme se podívat i na strany, tady vidíte, že podobně jako například na právě Memopadu 7 nebo novém Nexus 7, tato tlačítka máme trošičku takto neprakticky umístěna na této zaoblené hraně, to znamená, nedají se úplně, pokud ten tablet držíte v pravé ruce, jednoduše nahmatat, ale pokud ho chytnete do levé ruky, tak si myslím, že není problém je mačkat. Každopádně, kdyby byla nějak více na straně, tak by to bylo asi praktické, protože například pokud ten tablet si položíte takto na stůl, tak se opravdu nedají moc dobře zmáčknout. To je ale takový detail, který bohužel Asus používá u všech svých ostatních tabletů. Na horní straně audio konektor, systémový micro USB konektor, po levé straně takový to opět otevřený slot na micro SD kartu, takže vidíte, že se Asus tady nezabýval ani žádnými krytkami, ale na druhou stranu proč ne, přece jenom to není kousek, který by úplně šel po nějakých designových výstřelcích. Pojďme se podívat i tady na spod, klasicky umístěný hlasitý reproduktor po celé spodní hraně, opět tedy typické pro aktuální Asus tablety. Zastavíme se také u hardwareové specifikace, která činí 4-jádrový procesor taktovaný na 1,6 GHz, konkrétně se jedná o čip od ROG čipu a jemu sekunduje také grafický akcelerátor Mali 400, takže se asi nedá říci, že by to byl úplně nějaký rekordman ve výkonnosti, ale na druhou stranu 4 jádra jsou 4 jádra a myslím si, že pro to běžné používání pro konzumaci internetu, jak se tady můžete všimnout, máme zde otevřený mobilnet, to rozhodně bude postačovat. A jak jsem tady říkal, ten tablet dokáže například i natáčet videa v 720p, takže i nějaká HD videa si na tom bez problému také přehrajete. Paměť RAM potom činí 1 GB a kromě tedy té rozšiřitelné paměti pomocí microSD karet počítáte také s 16 GB interní pamětí. Software nového Memopadu proběhne velice rychle, protože tady Asus nepřinesl nějaké výrazné změny. Máme tady celkem běžný Android bez výraznějších úprav. My už jsme si naznačovali například tyto mini aplikace, které ale nejsou žádnou velkou novinkou. Když se podíváme také na tuto horní vysouvací lištu, tak tady vidíte, že si to Asus opět trošičku připravil nebo upravil a je tady pravda, že oproti starším Asusům to má trošičku jinou grafiku. Každopádně ta základní funkcionalita je stále stejná, to znamená, máme tady několik ikonek pro rychlé nastavení, tento slider pro regulaci ASU displeje. Tady si můžete všimnout, že bohužel ten tablet postrádá čidlo na automatickou regulaci, takže to bude záležet pouze na vás. Máme tady další tlačítka pro navigaci do nastavení a potom samozřejmě už běžnou oblast pro notifikace. Tedy žádné závratné novinky, potom takto vypadá už klasické menu, ve kterém najdeme základní aplikace, které známe i z ostatních tabletů. Jak si můžete všimnout, opravdu to základní procházení tím menu je celkem běžně plynulé. Ten tablet nabízí Android verzi 4.2, takže si myslím, že po této stránce zde nemusíme hledat žádné výrazné problémy.
To byl tady první rychlý pohled na nový Asus Mimoped 8, to znamená nový 8-palcový tablet od tohoto výrobce. Bohužel vám nedokážeme prozradit žádné konkrétnější informace o dostupnosti ani ceně, takže nám to trošičku brání v tom ten tablet nějak zhodnotit, ale dá se předpokládat podle výbavy tohoto tabletu, že se bude jednat spíše o levnější kousek. Takže pokud Asus nasadí dobrou cenovku, myslím si, že nabídne celkem zajímavou alternativu, který k těm 8-palcovým tabletům, pokud vám z nějakého důvodu zdá 7-palcový Mimoped HD moc malý, pak toto 8 možná bude to právě pro vás. Co mě možná zaujalo, jsou celkem tato pěkná měkčená záda na této tmavé variantě, na té bílé jsou trošičku lesklejší, bude záležet tedy spíše na vás, co vám konkrétně více vyhovuje. Každopádně tolik tedy k rychlé prohlídce tohoto zajímavého 8-palcového tabletu. A já se s vámi budu těšit na viděnou u nějakého dalšího videa právě na mobilenet.cz.